Ahoj, já jsem Maki a vítám se u dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A máme tady Color Cubes i toto, jak obarvujeme ty barvy. Au, teďka mi křuplo v hlavě. Znáte, když vám křupne v hlavě? Cože? Tak to bylo nepříjemný. Nějaký nerv jsem si tam skřípla. No nic jinak, tahle ta hra se vám strašně líbila, co jsem ráda, mě to taky bavilo. A teďka jsem koukala, že bych si strašně chtěla něco pořídit, ale nejlevnější stojí 4, já mám necelých prostě 1800, jo. Já už jsem si koupil teďku něco. Ok, no tak já se budu snažit teda tady jako obarvovat, doprčit. Já mám normální mop už. O můj bože, chci taky mop. Hele, tady budeme házet takhle koule, jinak tady... Teďka nevím, jestli se dá přebarvovat. Vendo, dá se přebarvovat? Já teď nevím, jak je to v tomto modu, dej mi... Dej v tomto modu ne. Ne, okej. Dobře, tak to se tady budeme takhle obarvovat, budeme házet. Jinak, jaká jsi vůbec barva? Já, zrovna ta druhá než ty. Já jsem červený. No, já jsem ta druhá, říkám. Jo, takže modrá. Jednoduše. Ano, ano, přesně tak, přesně tak. Já se tady snažím vypídit takhle jako, no chápeme se, Vendovi říkat to nebudem, kde jsem, jo, jestli mě chápete. Hej, jak jakože ne? No to ne, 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 ne. Ty nechceš, abych jako šel k tobě a bral ti to? No přesně, to přesně nechci a chci se tomu vyvarovat. Ale stejně zatím vyhráváme, takže v pohodě. No mně přijde jako kdybych tady byla sama z modrejch. Dobře. No, nevím, asi prostě smůla. Ale takže tak se to může stát, nikdy nevíš, jo? No jasný. Hele, dáme tomu šanci a prostě to zvládnem. Okay. Já tady se snažím teda obarvovat tady tohleto nahoře, protože to jsou velký plochy, že jo? A snažím se teda i klikat, jako házet ty šmíče, ale co si budeme, jo? Moc mi to nejde, protože se na to nesoustředím. Moc stačí, když to fakt jako házíš úplně random totálně. No vždyť jo, teďka právě to hážu jak ten bocas. A jako aspoň něco. Chápu tě. Jinak já prostě jdu s mopem celou dobu, jo. No jasný, tak oni, ty mopy jsou lepší, co si budem. Jako to fakt, no. Jako lepší. No, jakože jak kdy možná, no. No, jako asi jo. Já jsem koukala, to nejdrží, tady snad stojí nějakých 16 tisíc, což jako brutálně hodně. Ale no, očividně někdo tady má 92 tisíc, tak jako asi se to dá získat. Já mám třeba teďko 679, tak já jsem celkem ráno zvědavý, kolik získám za hru, jo? My jsme dobře. Prohráli. Maki, já jsem dostal za hru skoro 500. Jsme druhý, ale to vůbec nevadím. Kolik dostala? Nevím. Coins earned tam máš napsáno, už nic. Pozdě, nevím, nějaký 300. Aha, okej, okay. Hele, koukaj, jak mám mob. Vidíš mob, tyjo, ten je dobrý, protože máš červený. Protože jsem měl červenou barvu, že? Aha, že jsi takový jediný, víš. Jo, teďka jsi bílej. O mi bože, já chci ten mop už taky, ale prostě na to nemám, no. Ale je to vtipný, jak je, aspoň mě někdy vidíš s mopem, ne? Jo, jako jo, jediná prostě nubák, mám mičuru. Mičuru. Mám mičuru. Ok, dáme dva týmy dej, Maki. A kdy to jsme měli teďka? Dobře, tak dáme 3 týmy, no. To jsme měli teďka a... Jo, že z těch 2 týmů dostáváš nic peněz, víš, jsem myslel. Jo, tak. Mně teda nepřišlo. No jakoby, kdyby jsme hráli jakoby každý za solo, tak rozhodně dostaneš méně peněz. Tak to je dobrá mapa. Jo. To vypadá dobře. Hodně dobře. Okej, okay. Jakou máš barvu? Já mám prej teal, modrou mám. Já mám taky asi modrou, já nevím. Mám já vlastně nevím, ta, kde to je, ta mapa se ti vlastně ukáže, když vlastně se ti teďko přehazuje. Ten pohled. Takže... Jo, jsem modrá. Jo, a jaká? Světle nebo tmavě? Světle. Tak to nejsi se mnou. Ne, ty jsi tmavě? Já jsem to mám i modrej, no. Jo, nevadí. Tentokrát můžeš přebarvovat, jo? Ne, to úplně nesnáším. To jo, úplně a zároveň, to... když můžeš zkazí. Přebarvovat, tak tady máš právě i místa, kde získáváš double pointy, prej. Jo, to jsou takový ty žlutý, pokud se nemýlím, takový místa, že jo, se máš vám máš tam vykřičník. Nebo vykřičník, no, něco takovýho. Takže ono tam stačí jenom prostě zajít a sbírat ty pointy a brát to těm ostatním. No jasný. Což je docela funny, když prostě někdo se tam s tím snaží a ty jdeš za ním. Já tady vždycky hodím mičuru úplně někam do háje a jako čekám jako, že se něco obarví. Dobře. Tak. No jako by tu mičuru nemůžeš nějak navádět, abys jako věděl, kam se ti to obarví, že jo, takže to prostě někam hodíš a čus. Já, jasně, že tam hodíš a modlíš se za to, aby se vůbec něco sebrala. Jo, v podstatě jo.
Nedivím se vůbec. Já tady už vidím ty vykřičníky. Počkej, jak tady... to, že máte víc? No, vidíš. Jak si tohoto jako dovoluješ? No, ne, nevím. Maky. Prostě jako... Ups. Bych řekla? Já vám to teďko sbírám, jo? Vám to sebírám, takže doufám, že to vyjde, jo? Jsem tady spadla. Dobrý. A ono jako tady čum na to, kolik těch míst je prostě ještě bílejch. Jako hodně, no. Strašně moc. A přitom mi nepřijde jako, že bychom měli jako málo lidí v té minihře. Ne, celkem dost. Ale je to jako docela šílený, no. No právě. Jako je jako magořinec celkem, co ty si budem. Ty bogo tady, já teďka obarvuju, nevím co tady. Tady hol si to taky sbírám, ať to nemá ona, hezky, dobrý. Maky, čau. Čau. Co mi to bereš? Neberu. Jo, nebereš? Ne, neberu. Určitě, kdo vyhrál? Jo. Řekla by, že my. Zmetku. Vyhráli jste, no. Jo. Na 100%. To je krásný. Cože? Já jsem dostal 600 coinů. Já 877. Tak vidíš, že to pak jde sbírat. Tohle je dobrý. Takže vlastně ti stačí jen tyhle ty hrát ty týmovky a pak to máš v pohodě. Hlavně, že za dva týmy je víc. Já myslím, že jo, no. Za tři ještě víc, no. Mm. Takže tři týmy dáváme, protože už mám 3000 a chci taky mob. Prostě mob. Takže mi připomíná, že dneska musím vytírat doma. Takže bude Maky s mopem. Maky s mopem a musím si, no prostě vytřít, chápeme se. Vytři si. Ale on, ten třetí tým se tam tíž tam ukazuje málo kdy. Teďka tam třeba není, vidíš? Já jsem to odkliknul omylem. No tak prostě ten třetí se tam objeví málo kdy, jsi červený, jo? Já nevím, random dávám. No, to, vy jste tam dva vendové, takže nevím, který jste byl který. Dobře. Jinak, to byste neukazuje, jaký jsi asi tým, co? Ne, zatím teďka já ne. Já jsem prej peach. Budu mít barvu. Červená taková. Peach. No, já jsem dávala modrou, já jsem dávala modrou, takže nevím, jaká jsem teďka. Okej. Okay. Uvidíme. No, jakoby oni to přímo nezvolí barvu, jako tu si dáš. Zase jsem modrá. To si děláš srandu, že asi nejsme spolu. Ale asi očividně tady asi je jenom tyhle ty dvě barvy. Jako modrá a červená. Ne, jedou i jiný, zelený a takhle. Jo. Jen tam prostě hlasuješ, jakou chceš barvu, no a kdo zvolí, jako kolik lidí zvolí tu barvu, tak ta barva se zdá, no, že jasný. Takže lidi evidentně chtějí prostě tyhle ty barvy, no. Asi jako oni jsou dost, jak to říct, odlišní od sebe. Jo. Takže to je mnohem lepší. Je možný, že i ta hra to tak volí, jako v podstatě, aby to bylo jako hodně odlišný, no. No jasný. Ježmo, i zase přebarvování, bože. Je přebarvování? Jo. Ježiš, jak to nesnáším. To vidím, můžete si všimnout, tak to nám moc nejde, nám modrým, to přebarvování. Že oni se ty červený fakt drží jenom za náma, jak tak vidím. Jo, no. Cože? Jo, vlastně Benda je i červený. Jsem zapomněla, sorry. Teďka to je takový jako, taková hodně zmatečná hra, protože všude musíš skákat. Jo, já se taky snažím jako barvovat všechno ve vzduchu hlavně. Jo, teďka jsem se chtěla tady snažit vyskočit a sejmout tu celou, jak to říct, co? Tu zeď, ale nějak se mi to jako nepovedlo. Jinak dávej si pozor, aby si nespadla, protože vím, že já jsem tady jak jednou spadl a pak jsem už nehrál, jo. Takže to je ať smůla. Se hned jako takhle nediskvalifikuješ. Ty jo, tak to bych nechtěla. Ne, že by se mi to před chvílím halem povedlo. Teďka znova. Teďka jsem spadla. Ne, spavnula jsem se. Jo, tak dobrý, já myslím, že se pak fakt jako diskvalifikuješ. Ne, spavneš se. Tady pro mě to bylo dost nebezpečný, protože znáš to takový to, jak chceš někam vyskočit a jak seš u toho strašně moc blízko, tak vlastně na to nevyskočíš a vrátíš se zpátky. Možná, to nám dělá no. Hodně často problém u obíček. No, jasně. No tak přesně to, že jsem právě proto jsem spadla. Jaj, myslím si, že modrá jako nevyhrála. No, já myslím, že taky ne. Já jsem takže myslím si, že 100 pro ne. Mám 409 a je to ty tam! Krásu, o dost, o 2300, že jo. Dobrý, já jsem spokojený. A už mám přes 2000 zase coinů. O, pecka, já mám... Už můžeš mít mob? 3200. Jinak nemůžu, musím mít 4000. Je. 4000 musím mít na mob. Jinak, vy jste tam měli asi víc těch, jak mají tyhle ty úplně obří válečky, tak ty jste asi tam měli víc, no. Tyhle ty válečky jsou ale dobrý, no. 3.
Dobrý. 3 týmy, chci víc peněz, chci 4 000. To je můj cíl. A vlastně bych řekla, že tohle asi bude poslední hra, takže já doufám, že docílím toho, abychom měli ty 4 000, takže musíme vyhrát a já si pořídím teda konečně mop. Dobře. Mop. Doufejme v to, že Maki bude mít mop. Jo, to škoda, aby... že tam nebyla třeba paintballka, jak máte v... Jako nějaký, podle mě to možná budou přidávat někdy, těžko říct. Jo, je to možný. Hele, ber to takhle, když nebudeš mít mop, tak to budeš muset potom dneska mít to jazykem. Ne, ručně. Budeš to muset dneska už prostě smejvat. Oh, já mám fialovou. Aha, takže spolu zase nejsme. Je, ty jsi červený. A zase přebarvování, ježišmarja. Jo, já jsem ti to trošku přebarvovala a pak už jsem se na to vykašlala. Maky, no, já si mám pomalu červenou, jo. A vlastně ty se nahoru nemůžeš dostat, můžeš se dostat nahoru, dobrý. Že tady nějaký týpek, ty by ho přebarvoval totálně tady nahoře. Okej. Okay. Hele, teďka je dobrý, když jsem nahoře, tak vlastně když hodím tu mečudu, tak ona spadne i dolů. Jo, to je pravda. To je dobrý, sice jako toho tolik nevobarví, jako bych chtěla, ale něco málo a jako myslím si, že je to dostačující. Dobře. Ne, že bych toho obarvovala nějak extra hodně, jo. Jinak zatím vyhráváme, takže se mi to líbí. Jo, pohoda. To nás nezastraší, nás fialový. Nás fialový. Nás fialový. No a tady zelený prostě má zase ten mob obří, že jo, nebo ten váleček, takže já vlastně nic moc neobarvím, že já chodím, že jo. No počkej, dík, to je tvůj. Cože? Fialovej si říkala, to ne, je tvůj. Ne, tak myslela jsem bordovej. Já pak říkám, co, dík, vlastně dík mluví o sobě. Sorry, ne, myslela jsem bordovej. Bože. Ale zatím jako v cajku to je, no. Jo, zatím není to tak špatný, no. Bordový vyhrávaj, tyjo. No právě, proto říkám, že to je v cajku. Bordový vyhrávaj, tyjo, tady toho je tolik neobarvenýho, ale člověk to nestíhá. No, asi tak. Tady to trošku obarvíme, že jo, tady vezmeme takhle trošku něco jinýho, přebarvíme trošku tu bordovou, že jo. Bordo, bordo, ne, ano, nechýbejt. Ano. Já vezmu třeba zase nějakou hezkou fialovou tady. Ne, ber tu zelenou, to jsou parchanti. Já ti dám parchanti, ty nás, vy nás doháníte, tak musím přece vás brát, ne? To nevadí. Jak nevadí? A tak to jsme nedali, tak jsme asi druhý, bych řekla. My jsme vyhráli, jo. Ale nevadí, získala jsem 400 korun, takže to bohužel nemám. My jsme získali. Trochu... O jeden blok zelený jsou pod náma. Ou, a vy jste vyhráli jenom o 300 bloků, tak to zase není tak hrozný. Bohužel 400 coinů nemáme jinak, pokud slyšíte v pozadí sanitku, tak je tam sanitka někde. Jo. A já bych to tady ukončila, bohužel nezískala jsem to, tak třeba do příště už bych to mohla si sama jakože nakojnit, aby jsme to měli, aby jsme, kdyby jsme točili, tak ať mám už ten krásný mob. To znělo divně, nakojnit. Jo no. Takže asi tak, doufám, že se vám to líbilo, my se uvidíme dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.